Takže zase lidi, já vás vítám u dalšího videa na kanále Hedrcest. Dneska jsme tady u takového rychlejšího tutoriálu, protože jsem si řekl, jakož jsem před chvilkou stával po noční, jde vidět, že ty vlasy a tady to, že to mám takový trošku rozčepejřený. Každopádně mám tady pro vás takový rychlej tutoriál a bude se to týkat Nvidia grafiky, kde jsem se rozhodl, že jsem dlouho nevydal žádný tutoriál a řekl jsem si, že bych to pro vás mohl udělat, aspoň taková menší aktualizace, je to samozřejmě na Windows 10 a tak dále. A dneska tady máme tutoriál o tom, jak si můžete, když máte slabou grafickou kartu od Nvidia, třeba 1050, 1060, prostě takový ty starší, nevím, plácou 7 let prostě starý grafiky, 6-7 let starý grafiky, tak vám to pomůže nehorázně zvýšit váš výkon, i co se týče FPS ve hrách a tak dále. A nebo pokud máte dvě grafické karty třeba v notebooku, jednu dedikovanou, jednu integrovanou třeba od Intelu, tak vám to taky dneska nehorázně pomůže. Každopádně, co vy musíte udělat je, že pokud platí to teda u Nvidia, nevím jak je to u AMDček, až budu někdy mít AMD grafiku, tak to udělám na AMD grafiku. Každopádně kliknete pravým někam do tady toho prostoru na ploše, dáte ovládací panel Nvidia, budeme to trošku to zrychlíme, nevím, jestli to budu stříhat. Každopádně vy co první uděláte je, že si zkontrolujete rozlišení a nastavíte si herce. Vy si dejte herce, na který máte svůj monitor, každopádně pokud máte slabší grafickou kartu, nedoporučuji dávat víc herců, protože co mi přišlo, bylo to, že když jsem dal třeba u té 1060, by the way 6 gigovka to je, když jsem tam dal třeba plácnu 240 Hz, což je můj monitor, tak mi začala problikávat obrazovka. A nebylo to tím, že ten monitor by to no tak, ten má 240 Hz, ale no má se mi zbláznila grafická karta, protože to prostě nezvládá, když jsem hrál nějaký hry. Nebylo to hned, bylo to úplně v pohodě, vypadalo to všechno fajn. A nevím teda, jestli to je 100% tím, ale vím, že se mi to zbláznilo, takže zkuste to trošku snížit ty herce, popřípadně na ten váš ikon. Vám v pohodě třeba stačí těch 60, 100 Hz, 125 Hz u Counter-Strike. Pokud máte silnější počítač, můžete dát 144 Hz, těch 240 Hz úplně v pohodě. Ale to byste na to jinak nekoukali, kdybyste měli silný počítač. Každopádně my půjdeme do nastavení, tady upřesnit nastavení obrazu prostřednictvím. A tady si dáte výkon, dáte to na výkon, tady dáte normálně použít. Můžete samozřejmě nechat rozhodnutí na 3D aplikaci nebo použít rozšířená nastavení, což je tady to, ale to si ještě ukážeme. Dejte to normálně na výkon, sice trošku ty textury budou takový trošku, že tam budou nějaký šrámy a takhle, ale vy chcete prostě maximální výkon z vašeho počítače a nezajímá vás prostě nějaká kvalita nebo takhle. Tak, pak si dáte zpravovat 3D nastavení, kde samozřejmě tady dáte filtrování textur na vysoký výkon. Vaše grafická karta to dává na kvalitu, ale vy chcete maximální výkon, takže to dáte na maximální výkon. Jak to vám zaplí, tady to necháte bejt, si jdete úplně dolů a tady dáte preferovat maximální výkon z napájení. Vy tam budete mít, myslím, že rovnováha nebo optimální výkon. Můžete ještě dát preferovat stálý výkon, ale vy chcete maximální výkon z vaší grafické karty. Vy to samozřejmě kliknete, tady dáte použít a zbytek necháte být. Tak a pak pokud máte dvě grafické karty, tak budete tady mít ještě tohodle a tady vám to ukazuje, že právě můj Samsung blablabla je napojený na grafickou kartu od Nvidia a tady bych si to mohl přepnout třeba na CPUčko, což je ta, nevím jestli to je teď Intel HD Graphics 630, ale já bych to nechtěl, protože mě to sekalo, každopádně nechám si to na svůj Nvidia, na té lepší grafice a dám pak použít. S tím nastavením by vám to mělo běžet rychlejš, mám ještě na svém kanále, pokud jste to video ještě neviděli, tak samozřejmě mám na svém kanále video, jak zrychlit svůj počítač, kde jsou kompletně všechny ty, je to trošku starší video, ale furt je to samý. Každopádně budou vycházet tutoriály o tom, jak zrychlovat svůj počítač, budu to dělat na díle, jak jsem říkal, můžete najít i spoustu mých starších videí na tomhle kanále, samozřejmě tam jsem nebyl tolik ukecaný, jako jsem teď. Každopádně pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, popřípadě odběr, budu za to neskutečně rád, mějte se a zatím ahoj.